jsem v životě. A už jsem zase tady. Jedeme teda s papákama. Je to náš tady 20 minut? Jestli jsem pokopil pro bobinu. A nebo aspoň k nějakým kaučovi. Což je nějaká, nevím co, rozdělo. To pivo kudu nedáš. A jestli to dneska lidi dopadne, tak to bude masakr. Takže tady máme nějakou zkratku speciální. Dálnice, a co jsem koupil, tak jedeme za jeho kámošem pro právě rozdělovač. Jsem byla růžový, že jo, mě říká, tak to můžeme rozdělovač, proto jsem řekl rozdělovač, samozřejmě jsem nevěděl, co to je. Zdáč je. Já jsem jim řekl, že pokud to dopadne, samozřejmě poslu na nějakou takový mini postavičku, takže uvidíme, jak to dopadne. Prostě jsou nějaký volání, no, protože to by se takto sama zabýval. Nebo si kouši. A ty brát tam vězete do kostelu? Do kostelu. Jdeme na druhou stranu. Dime tam plány o Dacia Pafulo, kam to byšme o bobina té indukcie. A, Dacia bobina. Bun. Aha. Că știi cum e, dacă ai avea două ar fi și mai bine, că nu știu care ar fi bună din ele. Ca să vin să rezolvi și o problemă asta, da? Vin la matare, vine să treci, pa bani, pa bani. Mergem până urmă la noi, da? Bune bobina? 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 E... Bobina! Ček, bobina, rozdělovač. Český. Rozdělovač. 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 Zas mi to řekl Luďa. Bude bobina. Počkej, to až jim řekli, že nemám těch hlover, protože já mám jenom... Musíme do bankomatu, lidi. Jsem si takticky nevzal, vole, když je to do Mluvčka, tak je základ si nevzít jejich měnu. Nevzít si, vole, žádný nářadí a nerozumět ani hovnu, vole, autu, ať si tak nabit. Sám. To je nejlepší, samozřejmě. To asi chápete. Podíváme se, kde jsou zoufalci, kam jsou zoufalci. Herci zoufalci, oni nejsou zoufalci, protože tam mají alkohol samozřejmě, takže jsou. Ale dneska budou pěkně vypadat, jo. A tím to je přáno. Ale jestli to dopadne, tak normálně uděláme asi nějakou action. Oni budou drunk jenom, alkohol, my friend. Ty budou takovou kávo. Co si tam povídaj, tam měla druhá být kamera. Now, today, holiday. In Romania, holiday. Yeah. Your holiday? Yeah, máš. Aha. Ještě svátek, takže to musím něco připlatit, lidi. Jo, tohle to, jestli nemají dopadne, tak jsem oficiální, vole, lucky man. To samozřejmě víte, že jsem lucky man. Víte, že umím vynikající anglicky a já jako dělám, že neumím. Protože kdybych dělal, že umím, tak byste si mysleli, že jsem chytrý. Ale já prostě hraju, že jsem jako blbej, ale přitom jsem oficiální. Poate s-a oprit dintr-o dată, nu? And the car stopped to finish. You were driving and stopped directly, no? No, stop. The car, yeah.
stop. You're here? The car motor finish? No, motor okay, I think. When you were driving, the car, your car just stopped. Yeah. I mean, without anything. Finish block. Yeah. Your car kaput motor. Yeah, then so, brother, I speak English little. No. Your car. Yeah. When you were driving. Driving, yes. Yeah. When did yes? The car just stopped, or did you have another signal that it will stop? I mean, like boom, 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 or something. No, you takle. Just stopped. Yeah. Boom, boom, boom. A finish. Ush, finish. A stop. Okay. A potom. Now, yeah. A už no. Takže já budu bum bum bum, bum bum bum. Já jsme blbý lidi. A then I olej. A pusu gramatu. Crazy man. Only 3 litry. 3 litry. I'm crazy man. Very crazy man. Já jsem prostě debil, vole. Oficiál, já si napíšu fakt, oficiální debil. Já nemůžu volat ani hovno. Já nemůžu volat ani český, bo. To je fajzl. Pavušky. Ty vole, ale to video nemůžu vydat, protože pokud ho vydám, tak vlastně... Si to tam budu vlastně nechat oficiálně. Mám vysoký kapota, sltat. Vytetovat. Máš? Pivo? Nechci, pivo, no. Pír? Ne, jo, ty chlastáš, ne. Ty budu chlastát, ne, to máš toho, vole. Co to je za alkohol? Fernet? Já nevím. Lidi, jinak já jsem blbej, ale úplně na všechno. Teď jsem se normálně oficiálně natočil, že jsem blbej úplně na všechno, vole. Ale jsem veselý. Takzvaný veselý debil. Je nám to pěkný. Stále jedeme za Bobinou. Puste mě! Já jim už čekám. To byl takový joke. Takže jsme tady u chlapáka. Jinak i euráky berou. Je jim to jedno. Takže nemusíme do bankomatu. Jo, ty máš tu? Tu? On? Yeah, I have five dogs. Five dogs. No počin. No počin. He bites. You take care. So. No. It's very danger. Nejsem nebezpečný. Jo, tak on to má tady doma. Aha. Jak se ptali, kde budeme spát, a říkám, že nevím, protože samozřejmě já nic nevím. Já nevím nic. Já jen improvizuju. Nice! Cool horse, nice horse! Musím se natočit! I am crazy man, moment! Tyjo, ty jsi si klepou na čelo, ty vole. Já si myslím, že Čechoslováci po tomhle tom sérii videosáků budou mít reklamu, že jsou oficiálně nejchytřejší na planetě. Hello! Já jen tady, little horse, yes? Horse! Very nice, good! Můžu? No. Nazdar. Jo. No. Hodnej, good. Jo. Jo, pej. Pán. A dneska mi platí kálu. On se dneska prachy, já jsem si natočil video. He was a money, já mám jenom eura, vole, big money, but the money. He's very, very oni chtějí hodně money. Tak, díky. Já nemám tady, vole, já mám big money, vole. Yeah. Já bych mu dal money, ale já mám eura money. They're just joking. Yeah. He, work? Little work, ne? Work? Yeah. Jenom money, málo, little.
protože je tak. Vidíte to lidi, aspoň jste viděli, jak to tady vypadá chodí. Ještě, že mám překladatele, protože já umím hovno. I speak English shit. Very shit. You're good. Ne, vole, nekese. At least I can understand you. Jo, já nerozumím ani hovno. Takže jedeme za bobinou. Jinak tento chlapák je stejně starý jako já, takže jsme 77, oba dva šťastní samozřejmě chlapáci. A jedeme za bobinou. Tak jinak tomu chlapákovi prostě je 31 a tam tomu, nevím co říkal, a tomu úplně 40. Takže jenom byste měli přehled. Nikušare! Moje Nikušar! A je pro bobina dodáče do indukcie? Abro bobina do indukcie, dodáče. Zatrejš. Mare? Nemá. Jo, ty scháníš ty prv. Aha, ty to scháníš po vesnici, jestli nikdo nemá tu indukci na hledáči. Takhle se schání náhradní díly. Moje kontáče! Schání se... Ajmo pro bobina do indukcie, pachas! Dodáči je, stelika! No. Nem. Musíme to někde vymontovat někomu. Zdáči je. Jo, potom říkal, počkej, dej 2 hodiny. Ještě jsem neděl s nima, ale to je jako... Či nerobo na kase, či nerobo? Nimen. Takže to za? Že to je úplně brutálně zajímavý, jak se schání náhradní díly v Rumunsku. Jestliž poznáme jich. A tady má nějaký drakáč. Auto. Bobin. Bobina. Počkej, tak jestli bude. Jo, on to vyzvedne. Bobiny. Show life. Show life, yeah! Show! Správně, show life. Ano. Yes! Yeah, super. Show life. Ať vidí. Správně. Má bobinka. Bobinka. Now we go. Jo, on to vymontuje! On to vymontuje! Yeah. Yes! To je borec! Hello, hello! Nelekej se, Čekoslovák! Hodný, hodný! O, když spím. Jo, ty to vymontuješ z bobiny! Takhle se to lidi dělá, chápete to? Takhle bobina je! To je lidi masakr, tyhle. To bych mohl udělat, ty moje sklíčko krásný, ještě tady rozpátat. Já si myslím, že bych budal 10 euro, že bych to mohl rozbít. No, ale teď potřebujeme samozřejmě opravit ty. Jo, to je tak rychle. A bude good, bobina, bude good? Jo, jestli nevíme. Jo. To musíš nějak vyzkoušet, jestli bude good bobina. Myslím, že ta bobina nebude good. Ne, good? Nevíš? Musíme se modlit, aby byla good bobina. Ještě jednu bobinu tady máme. Once again bobina. Zpravím to. Je tam bobina? Já budu se automechanit. Není bobina, jo? Jenom only jedna? Jednu bobinu máme, ale možná bude na hovno. Ještě dáme? Něco podobného. Jo, dobrý. Tak je to přejede!
Tak je to přijede, mašina. Nebo nějaký takový nerudnej, takže ho nebudu pokoušet. No to nezajímá. Ne, nemá. Takže only one? Jedna, jo? A jedna, jo? Dobře lidi, já dám stopping. OK. Bye. Rumburak je rada latine. What? Rumburak. Čechoslovák. Rumburak. Rumburak, Arabella, Rumburak, jak to znáš? Arabella, Rumburak. Jo, Borec, já jsem taky Rumburak. Rumburak, Rumburak. Jo, to zná. Co tady nakonec? Takže nakonec on byl v pohodě, tak mluví prostě, řekl bych zvláštně. Jako na hlas. Jinak teda Oliver nechtěl a mám se pak vyrovnat tady s tím chlapákem, takže... Ale nevím, jestli to bude... Tak tomu fungovat. Tak only one bobina, nebo ještě second bobinu? Only one, jedna bobina. Chassis? Ale ven kaput, bobina, ven kaput. Nesmí jít kaput. Tak já si dám pás. And bobin lucky. To už je... Jo, to ještě tady? Tady ještě bobina bude? Ne, bobina ne už. Tady ještě je bobina? Bobina ještě vpravo? Pane, bobina to dát, jo? Pablo, to bobina si saruna. Si nu știu dacă o fi bună, să mă duc la autostradă și pun-o cu ea. Da. Bude second bobina? Yeah, we need to wait. Yeah? Tak počkáme, jestli nám přinese ještě bobinu. Tak, ale tady speciální pozdrav psychopatický, protože už jste zjistili, že jste také psychopati, jo? Tak nebo pozdrav. Takže tady jenom je s váma prdel, ale jestli bude bobina. Jak to vypadá s bobinou? Tam se normálně... Je to vlastně bobin. Bobby? To já budu dneska mluvit jenom bobina, jiný slovo. Takže to je rumunsky, Romania, word, jak se řekne znát, vole? I know one word bobina. One slovo. Just one word. Only Romania bobina. Bobina, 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 bobina. You understand? Abe, pizda, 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 pizda. Tak pizda je i Czech Republic. No, pizda Rumunia, pizda. Pizda, jako ne, počkej, to není. Kurva. Jo, kurva. Kurva. Kurva na Ukrajině. Na Ukrajině, Rumunia kurva. Da. Aha, kurva, all word, kurva. Ček, taky kurva. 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 Jo, kurva. Kurva se neříká. Muje. Kouři. Muje, Rumunia, muje. Jo, nechci za ním představit, vole. Kouři. Já vím, vole. Fuj, vole. Ale jako když děmočka si to myslel, tak doufám. Máme bobina nou? Ještě druhá? Second bobina. Tak to už musí být, ty vole lidi. To už musí prostě dopadnout. To mě ještě naučí za slovo. Romeniem. Muje. Muje? Muje. Cože pula? Jo. Furt. Penis. Je penis, a vím, vole. Penis. Mě učepí prasárny, vole. Pula. Ty myslíš, že další slova? Kurva. Ne, můj. Jo, okej. Kurva, okej. Okay. Jo, tak to jo. Kurva in Romanian means bitch. Means bitch? Yeah. Kurva, bitch. Jo. Tak až pojedete na Ukrajinu, nebo na Rumunsku byste viděli, no? Jo. Fouká vám na hlavu, budete pak blbý jak já. Takže aspoň jste tady měli lekci, ne? Rumunské školy. No a pokud chcete vědět, jestli bobiny fungují, no tak si pusťte další dílo. Takže jebej. Romania jebej. Sex, jebej. Yeah. Čechia... Sex. Penis. Penis, no? Romanian pule. Pula Romanie. Aha, tak už víme, jak se řekne no. Pula. Čechia, pula, and... Jo, jak se řekne? How are you, pula? Můžeš říct, tak normál penis, ale jinak řekneš
Čur. Takže raz a tři je bingos. Pokud se